Tak ještě jednou vás vítám na večerní univerzitě, která se bude týkat zmiňovaných doplňků do sady aplikací Office. A samozřejmě asi nejčastěji se ve škole používá z té sady Office pro výuku jako takovou aplikace PowerPoint. Vy vlastně teď na obrazovkách byste měli i vidět snímek PowerPointu, respektive puštěnou prezentaci a jeden ten slide. A samozřejmě není asi potřeba představovat, jak PowerPoint funguje, jak PowerPoint pracuje, ale co je asi takové věčné téma v PowerPointu, tak je nějaké testování, hlasování od studentů směrem k učiteli, nějaké formy prostě online komunikace. A přitom dneska je to poměrně snadné vyřešit. Je potřeba si uvědomit, že samozřejmě, abyste mohli online hlasovat, tak je potřeba, a aby to hlavně v té škole fungovalo, tak je potřeba splnit nějaké dvě, tři základní podmínky. Samozřejmě, aby to bylo co nejjednodušší, ideálně, aby se ti žáci a studenti nemuseli nikam registrovat a složitě aktivovat nějaké účty a tak dále. Zároveň, aby samozřejmě měli nějakou možnost jejich zvolení vlastní odpovědi. A ideálně pak třeba, pokud ty nástroje budou vše v češtině, tak si myslím, že to určitě jenom podpoří. Na druhou stranu není to asi úplně podmínkou. Já vám teď tady ukážu, že vlastně mám puštěnou teď prezentaci a když se teď přepnu na další snímek v té prezentaci, tak vlastně dalším snímkem už je otázka na vás. Je to ukázka toho, že já pokud chci hlasovat, a samozřejmě my si všechno řekneme, ukážeme, jak se to nastavuje, jak se co dělá a podobně, ale je to ukázka toho, že pokud já chci třeba udělat efektivně nějaké hlasování v rámci PowerPointu, tak nemusím samozřejmě mít tu vzdělávací část toho PowerPointu, ty 3, 4, 5, 50 snímků, to je jedno, a pak říct, tak děti, teď si zahlasujeme, ukončit PowerPoint, přejít do nějaké online, offline aplikace, to už je asi jedno, a začít znovu hlasovat. Takže to je věc jedna, že samozřejmě dneska ty nástroje už jsou a jak jsem říkal, budeme se o nich říkat, budeme se zmiňovat, jak se tohle všechno dá vytvořit. Věc druhá je ta, jakým způsobem v té škole dneska vůbec hlasovat. Protože samozřejmě existují firmy, které vám nabízí různé hlasovací zařízení, ale většinou to jsou poměrně dost předražené krabičky, na kterých najdete dost často tlačítka ABC a samozřejmě ta interaktivita tam úplně není velká. Přitom, když si uvědomíte, že dneska vlastně všichni žáci mají telefony, které můžete úplně bez problémů využít jako hlasovací zařízení, tak tady si myslím, že samozřejmě je to ideální způsob, jak ukázat, že ty technologie, pokud je umíte v té škole efektivně využít, umíte je využít správně, tak samozřejmě do té školy patří, aba naopak nebo ukazuje to, že vlastně ty technologie se v té škole dají využít efektivně. Já jsem si tady teď připravil jednu otázku, protože většina z vás samozřejmě je, nebo jsou učitelé, a chtěl bych vědět teď, co vás baví na učení. Poprosím vás teda, abyste na jakémkoliv zařízení, které je připojené na internetu, to znamená telefon, tablet, notebook, počítač a tak dále, přešli na tu stránku menti.com. Vidím, že někteří už, aniž bych něco dále říkal, vidíte, že to je opravdu snadné, tak tady začali už odpovídat. A poprosím, aby jsme to trošku měli jednodušší. Odpovídejte vždycky jednoslovnými výrazy. Jo? Nám z toho vznikne pak docela hezký takový cloudový nebo wordový mrak v tomto případě. Takže já teď nechám nějakou třeba 2, 3 minutky na to, abyste mohli zahlasovat. A vidíte, jak vlastně online mi vzniká barevný výsledek toho, co já chci od těch studentů, nebo po vás, v tom případě teď vidět. Přičemž, pokud tady pak budeme mít víc odpovědí, vidím, že už mám 5 odpovědí, tak ty odpovědi, které jsou nejčastější, tak pak jsou uprostřed toho dokumentu nebo uprostřed toho obrazu a zároveň budou pak největší. Takže počkáme ještě chvilinku na ty odpovědi.
Je to zase ukázka toho, že prostě úplně bez problému já nemusím mít nějaké výsledky v nepřehledném nějakém textovém souboru, nemusím tam mít standardní prostě 2D grafy, jenom sloupečky a podobně, ale když chci jakoby otevřenou odpověď, tak samozřejmě můžu to řešit i takovýmhle způsobem. Je to opravdu ukázka toho, že v těch školách ty zařízení se dají využít efektivně, akorát je potřeba prostě ukázat jak. A namísto toho, abyste třeba pro třídu, která má 30 žáků, ty krabičky hlasovací stojí třeba 1500 korun, 2000, což je pro tu třídu třeba jenom, jako tak, jenom ty krabičky 60 tisíc, tak tady v rámci třeba PowerPointu tohle se můžete využít konkrétně třeba úplně zdarma. Jsem rád, že většina z vás považuje to, co vás baví na tom učení, nebo to hlavní jako kreativitu, což je super. To samozřejmě i to, že jste tady a dále si chcete vzdělávat, ukazuje na to, že chcete být kreativní, že jste kreativní, ale je to primárně teď ukázka teda té technologie jako takové. Nechám již tak ještě chvilinku čas, jestli chce třeba někdo ještě odpovědět a chce, aby ta jeho odpověď tam byla vidět. A zatím se nám už tady žádné odpovědi další nezobrazují. Tak já vlastně teď v rámci té prezentace můžu přejít na další snímek a tím vlastně dalším snímkem může být buď pokračování té prezentace jako takové, anebo pak vlastně ukončení té prezentace. Což je vidět i vlastně teď na tom snímku nebo na obrazovce, že já tady mám dva snímky. První byl ten úvodní, druhý byl ten s tím hlasováním. Vidíte, že dokonce vlastně já ten výsledek toho hlasování teď tady mám zobrazen a můžu s ním nějakým způsobem pracovat. Můžu skrýt ty výsledky, můžu tady dát třeba nějaké odpočítávání, můžu se zeptat znovu na to otázku a tak dále. Takže samozřejmě tohle všechno tady v tom PowerPointu nebo v tom nástroji je možné. A teď samozřejmě asi ta největší z vaší strany vlastně otázka, z mojí strany odpověď na to, jak se tohle to dělá a co všechno teda v těch nástrojích v rámci aplikací Office můžeme dělat. Jsou funkce, které samozřejmě PowerPoint má v sobě již při nebo při standardní instalaci. To jsou věci, které jsme si říkali buď na předchozích večerních univerzitách, případně na té minule jsme si říkali, jaké novinky jsou v rámci vlastně Office 2016, od doby, kdy Office 2016 vyšel, že vlastně i v průběhu té dané verze přibývají nové a nové funkce. A potom vlastně do PowerPointu ještě se dají přidávat nové funkce takovým neúplně známým způsobem, a to je Office Store. Abych jenom trošku upřesnil, jak vlastně s těmi story to je. Ve Windows 10 máte katalog aplikací, který se jmenuje a her, který se jmenuje Windows Store. Ten katalog aplikací slouží primárně pro instalaci aplikací do samotného systému Windows 10. Jestli to budou vzdělávací aplikace, jestli to bude jakékoliv jiné aplikace, samozřejmě závisí jenom na vás. Aktuálně v tom katalogu aplikací Windows Store je více jak 700 tisíc aplikací, takže poměrně velký výběr. Druhým storem, se kterým se v rámci školního prostředí občas můžete setkat, ale je to teda mnohem méně častěji než třeba s tím Windows Store, tak je SharePoint Store, což vlastně SharePoint je jedna ze součástí služby Office 365. Je to služba, která se používá pro zejména intranetové řešení a ty jednotlivé komponenty toho intranetu můžou být zase obohaceny novými funkcemi, které vlastně jsou v tom SharePoint Store. No a třetí možností a třetím způsobem, jak vlastně obohatit ty nástroje Microsoftu o nové funkce, tak je Office Store, který se nachází na kartě vložení, kde je tady položka Store. Nevím třeba, kolik z vás tyhle ty věci využívá, nebo třeba jestli je znáte. Pokud ano, tak budu rád třeba, když na konci té prezentace, respektive toho webináře, dáte třeba nějaké i vaše vlastní zkušenosti ostatním nebo nazdílíte, jakým způsobem to využíváte. A já když tady kliknu na to tlačítko Store, tak se vlastně objeví jednak moje doplňky, které já
již nějakým způsobem třeba využívám, o některých z nich dneska bude také řeč. A nebo se samozřejmě můžu podívat kompletně do toho nástroje, respektive do toho storu, do toho Office Store, kde tady jsou nějaké, nebo mám tady kategorii všechno a mám tady to seřazeno teď podle nějakého doporučení třeba, co už jsem v tom storu dělal a jaké aplikace využívám. Samozřejmě můžu to řadit podle hodnocení, podle názvu a podobně. A asi, protože samozřejmě jsou to webináře v rámci aktivit Microsoft pro školství, tak nás tady asi nejvíce bude zajímat právě ta kategorie vzdělání. A vidíte, že vlastně jedno z těch nejpopulárnějších aplikací nebo těch doplňků je ta aplikace Mentimeter, ten hlasovací nástroj. Samozřejmě, pokud z nějakého důvodu by vám ten Mentimeter nevyhovoval, tak hned na druhém místě je další nástroj pro hlasování. Třetí, GeoGebra, asi není potřeba úplně představovat, ale ukážeme si, i jakým způsobem funguje. Je tady třeba možnost přidávání obsahu rovnou skanovy školy, nějaká podpora pro matematickou aplikaci FluidMath, která je dostupná i jako samostatná aplikace ve Windows Store. Křížovky od českého vývojáře od firmy Toglix, se kterou asi jste se určitě setkali, pokud jste byli buď na našich roadshow, nebo na akcích jako typu letní škola a tak dále, tak můžete tady dělat hlavně, nebo můžete tady dělat interaktivní křížovky a samozřejmě nějaké další nástroje. Podobně jako když jsme měli večerní univerzitu na téma vzdělávací aplikace z Windows Store, tak i tady určitě by bylo škoda se zaměřit jenom na kategorii vzdělání, ale doporučuji se pak třeba podívat i vlastně na všechno. Máte tady možnost vizualizace dat v rámci Power BI, máte tady možnost si přidat třeba vlastně knihovnu hodně kvalitních fotek, které můžete zdarma používat v PowerPointu, další tady databáze fotek, jo, a tak dále, a tak dále. Takže tady třeba rychle, ale to je spíš třeba do aplikace Word, ve které to pak i budu ukazovat, třeba rychlé převedení ICHA na firmu, jo, a takže takovéhle věci tady prostě najdete, vidíte, že těch doplňků je tam doopravdy hodně, nějaké mapy, QR kódy, webový třeba prohlížeč, nebo pardon, video prohlížeč z webu, jo, vidíte, že vlastně i jak jedu dolů, tak pořád se ten seznam donačítá, takže samozřejmě jakoby těch doplňků tam může být poměrně hodně. Vy tyhle ty prezentace, nebo konkrétně třeba tenhle ten Mentimeter, tak já můžu, jak jsem říkal, ukončit třeba to hlasování, můžu smazat ty výsledky a podobně a můžu samozřejmě vyexportovat i ty dané odpovědi. Ten Mentimeter jako takový pak funguje kompletně na webu, to znamená, já třeba tuhle otázku, ten typ té otázky a tak dále vytvářím všechno v online prostředí a vlastně tady jenom si vložím pak přes moje doplňky Mentimeter, vyberu si jakou otázku, když vám to ukážu na novém snímku, když si tady dáme prázdný a dám vložit Mentimeter, tak vidíte, že když se načte, tak já vlastně můžu tady vytvářet ty otázky taky, ale ono je to asi možná trošku efektivnější dělat na tom webu, ale samozřejmě můžete a vidíte těch typů otázek, které tady máte, je neskutečně. Je tady nějaké vícenásobné odpovědi, ten cloudový nebo ten mrak slov, kvízy, nějaké škály, jo, otevřené odpovědi, nějaké třeba jakoby i soutěže, kdo získá třeba 100 bodů, matice, jo. Takže je to opravdu hodně interaktivní, můžete přidávat video, můžete přidávat fotky, jo. Takže ten cloudový mrak nebo ten slovní mrak tady vlastně akorát jednoduše je tom, že zadáte otázku. Samozřejmě můžete to pak i třeba graficky různě měnit, přidávat tam svoje další nějaké grafické prvky a tak dále, to všechno můžete tady dělat, ale je to opravdu takhle snadné a hlavně je to součástí toho PowerPointu, to znamená, že není potřeba vlastně jakoby opouštět to prostředí do PowerPointu, ono to pak před těmi dětmi úplně nevypadá třeba profesionálně, když prostě neustále ukončujete prezentaci, pouštíte něco jiného, takhle když to máte všechno v jednom, tak vlastně i
Vlastně kompletně celé hlasování jste schopni udělat během chození po třídě, kdy v ruce máte jenom prezentr, nemusíte mít ani tablet a bez problému takhle bude fungovat. Tak, pokud samozřejmě budete mít jakýkoliv dotaz, tak se klidně rovnou ptejte. Pojďme se podívat, se teda teď mrkneme na další třeba zajímavé věci, a to je třeba GeoGebra, její integrace v PowerPointu. Pokud někdo znáte, nebo pokud pracujete s GeoGebrou, tak samozřejmě tohle prostředí je vám asi známé, protože takhle vlastně, když hledáte v GeoGebře materiály, tak s nimi můžete pak kdykoliv pracovat. Takže já třeba, když tady budu teď hledat materiály, třeba dáme hyperbolu. Tak a tady můžeme vložit třeba tady nějakou hyperbolu, třeba tuhle. Tak uvidíme, jestli se nám, jo, tam vloží, mělo by se, jo, takhle. Pracovní list. Na to chvilinku bude asi trvat. Tak, ale samozřejmě není to statický obrázek, ale můžu s tím podle potřeby hýbat, jak potřebuji. Můžu samozřejmě měnit prostě různé ty funkce toho zobrazení. To už pak závisí zase na tom, jakým způsobem ten autor toho materiálu, ten vlastně daný worksheet nebo ten pracovní list vytvořil. Tak, dotaz ohledně zpětné kompatibility. Fungovat to nebude, a to z jednoho prostého důvodu, protože samozřejmě ty doplňky, které ti autoři, a jenom upozorňuji, tohle jsou všechno doplňky, které vytvořili vlastně vývojáři třetích stran, to znamená, nejsou to kromě nějakých extra pár příkladů nebo případů nástroje z dílny Microsoftu, takže samozřejmě kdokoliv, kdo prostě bude chtít, může takové doplňky vytvářet. Tak samozřejmě Office 2010 vůbec netušil, nebo respektive v té době, že třeba ve verzi 2016 něco jako Store a doplňky, které tady jsou, tak budou. To znamená, ta zpětná kompatibilita tam není konkrétně třeba v té verzi 2010. Tak. Těch doplňků je tady poměrně hodně. Já třeba ještě ukážu jeden doplněk na třeba vložení obsahu webové stránky. Tak a když bych chtěl třeba tady českou Wikipedii, tak úplně jednoduše můžu vlastně vložit celý takhle odkaz. Dám preview a teď vlastně při tvorbě té prezentace si s tím můžu hrát a pracuje to tak, jak potřebuju. A když pak mám třeba tu prezentaci a pustím tu prezentaci jako takovou, tak já vlastně v okně PowerPointu mám internetový prohlížeč. To znamená, pokud budete mít třeba dokument o Wikipedii nebo prezentaci o Wikipedii a o samozřejmě nějaké zpracování a tak dále, tak zase nemusíte odkliknout nebo odklikávat prezentaci na Wikipedii, ty jednotlivé snímky a potom říct, tak a teď se na tu Wikipedii podíváme a ukončovat PowerPoint a zase překlikávat rychle do prohlížeče a podobně. Ale prostě dalším snímkem může být vestavěný prohlížeč, včetně celého toho obsahu a můžete samozřejmě pracovat tak, jak potřebujete přímo v té dané stránce. Takže jsou to takové tipy, jakým způsobem si vlastně můžete usnadnit tu práci, že PowerPoint umožňuje vkládat mnoho toho obsahu přímo do toho snímku jako takového a nemusíte řešit prostě to přepínání. Tak, dotaz ohledně limitovaného počtu otázek, tak Mentimeter opět, je to nástroj třetí strany, takže nemůžu samozřejmě mluvit úplně za jejich nějaké třeba, dejme tomu, cenové politiky a tak dále, ale mají jak verzi zdarma, tak mají verzi takovou standardní a potom mají verzi týmovou, takže v té verzi zdarma tam myslím, že se dají vytvářet asi dvě nebo tři otázky s nějakým omezeným počtem odpovědí. Na některé typy samozřejmě výuky si myslím, že to třeba bude dostačující, na některé ne. Na druhou stranu to, jakým způsobem vám to vlastně umožňuje rozšířit tu výuku, protože PowerPointové prezentace samozřejmě, i jsme to viděli v různých evropských projektech, tak se používají hodně často, tak ty prezentace naopak, nebo právě teď mohou získat
zcela nový náboj, na zcela nové možnosti využití té prezentace, kdy vy vlastně na konci každé té prezentace můžete třeba rychle online získat nějakou zpětnou vazbu od těch studentů. Tak to je vlastně doplňky, které jsou v rámci vlastně Office Store pro PowerPoint. A pro PowerPoint existuje ještě jeden doplněk, který už tady taky na trhu je nějakou dobu. Je to teda konkrétně doplněk přímo od Microsoftu a ten se nazývá Office Mix. Office Mix je doplněk, po jehož instalaci, nebo ten doplněk je dostupný zdarma, a po jeho instalaci se vám vlastně v PowerPointu udělá takhle nová karta Mix. Přičemž mnoho těch funkcí, které třeba v rámci Office Mixu dřív byly dostupné pouze v Office Mixu, tak dnes už jsou součástí již i standardní instalace PowerPointu, typicky právě třeba tyhle funkce, které jsou tady již počeštěné, tak nahrávání obrazovky vlastně je třeba i na kartě vložení, snímek obrazovky, vkládání videa a tak dále. Ale co je obrovskou sílou vlastně Office Mixu jako takového, je to, že vy můžete pro jednotlivé ty snímky vlastně připravovat vzdělávací materiály ve stylu, že já když tady kliknu na nahrávání toho snímku, tak se mi spustí takovéhle speciální prostředí. Já teda teď jsem u standardního počítače, kde nemám webkameru, ale samozřejmě bylo by tady možné vybrat pak i webkameru, kde pak tady nahoře se vám udělá vlastně váš obraz a vy takhle můžete vytvářet online materiály, můžete samozřejmě do těch materiálů nějakým způsobem kreslit a já když teď vlastně pustím nahrávání, tak můžu vysvětlovat, můžu kreslit, můžu jakýmkoliv způsobem s tou prezentací pracovat. Samozřejmě můžu přejít na další snímek, ukazovat prostě další ty věci a podobně. A jakmile to nahrávání ukončím, tak vlastně všechno, co já jsem tady teď řekl, nahrál a podobně, tak po ukončení tohoto editačního módu je tady zaznamenáno. Tady teda v tomto případě jenom v rámci audia, teď tam, jak jsem říkal, nemám tu kameru, ale je zaznamenáno i třeba způsob toho kreslení tady vlastně pomocí toho pera, což je skvělé na třeba vysvětlování látek a podobně. Na druhou stranu, tohle to třeba zase je jedna z funkcí, která vlastně už pokud máte dotykové zařízení, tak tady pak máte kartu kreslení a na ní už třeba tyhle si funkce jsou taky. Takže hodně z těch věcí z toho mixu přechází právě už do standardních funkcí PowerPointu jako takového. Nicméně, co je velkým benefitem ještě pořád toho Office Mixu je to, že jakmile vy vytvoříte takovouhle prezentaci, tak máte možnost samozřejmě vyexportovat ji jako videosoubor, což zase je věc, která už je tady, myslím, od PowerPointu 2010, kdy můžete dát soubor, exportovat a máte tady jako video. Ale mnohem zajímavější je buď to vypublikovat rovnou do služby Office 365 Video, to je zase jedna z dalších služeb, která je dostupná v rámci školních Office 365, něco jako jakoby váš interní YouTube kanál, ale jste vy konkrétně tím správcem, kde můžete prostě si řešit kompletně, co chcete, nemusíte se bát toho, že vám to někdo zruší a podobně. A úplně asi takovou jako třešničkou na dortu je potom Upload to Office Mix. To udělá to, že tu prezentaci jako takovou vlastně celou veme, připraví ji do online podoby, víceméně, když to hodně zjednoduším, tak ji překonvertuje víceméně do HTML5 podoby, nahraje ji na ten portál Office Mix a vygeneruje vám kód pro sdílení. A vy pak jenom ten kód nějakým způsobem nazdílíte těm studentům. Jestli mi ho pošlete přes Skype, pošlete ho mailem, dáte ho na třeba školní sociální síť Yammer a tak dále, to samozřejmě už závisí jenom na vás. A kdokoliv, kdo si otevře ten odkaz, tak vlastně tu prezentaci uvidí. Vy můžete zadat třeba to, že je potřeba se přihlásit pro to, aby tu prezentaci viděli a podobně. A co je tady na tom skvělé, třeba z pohledu učitele, je to, že vy potom nahrání toho materiálu na ten portál máte i zpětnou vazbu ohledně toho,
kolik času který student na daném snímku, respektive pak samozřejmě na celé té prezentaci, strávil. Což je samozřejmě dost zajímavá informace. Vy vidíte třeba, jak dlouho se na třeba tu písemku nebo v rámci samostudia na ty jednotlivé věci připravovali. A dokonce můžete udělat i to, a já to tady ukážu ještě na dalším snímku, že můžete v tom mixu tady vkládat kvízy. Jo, tohle jsou to kvízy, které jsou dostupné přímo jakoby od Microsoftu, kde je tady zase třeba vícenásobná odpověď, vícenásobný výběr, volná odpověď, pravda, nepravda a tak dále. Takže já třeba tady můžu vybrat takovýhle materiál. Uvidíme jenom, jestli se nám tady zaktualizuje ten doplněk. A jo, já tady můžu jednoduše zadat otázku, můžu jednoduše zadat odpovědi a pak na tom portálu mix.office.com ty otázky, respektive ty odpovědi těch studentů vidím. Můžu si je nějakým způsobem exportovat třeba do Excelu, do CSV souboru, nějaké analyzovat a tak dále, to už samozřejmě závisí na vás. Ale je tady možné, a tohle co teda je funkce přímo od Microsoftu, tyhle si doplňky, které tady jsou, ještě jednou ukážu přes ty kvízy. Tak tohle co všechno vlastně je tvůrcem jakoby těchto doplňků je Microsoft. Tyhle ty další už ne, ale tyhle ty kvízy, které tady jsou a ten webový prohlížeč a ještě tenhle ten, tak to je samozřejmě z dílny Microsoftu. Takže pak samozřejmě, jakmile máte takovou prezentaci zobrazenou nebo vytvořenou, překonvertovanou do toho HTML5 formátu, tak pak kdokoliv na jakémkoliv třeba mobilním zařízení a podobně, tak bez problémů se na tu prezentaci může podívat. Nemusí mít třeba ani nainstalovaný PowerPoint a může takhle jednoduše prostě vytvářet i vzdělávací materiály a včetně kvízů. Jestli je vytvoříte tímhle způsobem, nebo je vytvoříte tímhle způsobem, tak samozřejmě to už závisí na vás. Nejsem si úplně jistý, jestli třeba tohle, co když byste skonvertovali v rámci Office Mixu, tak jestli by fungovalo. Ono taky záleží, jakým způsobem ten doplněk je napsán. Tohle to funguje. Jo, tenhle je vlastně doplněk od Microsoftu, takže tímhle způsobem pak můžete třeba dávat i to hlasování v té třídě. Takže to je takový rychlý přehled doplňků, které můžete si třeba do PowerPointu nainstalovat a využívat. A pojďme se podívat teď třeba na Word. I ve Wordu překvapivě existuje Office Store. Některé ty doplňky jsou, dejme tomu, multiaplikační, kdybych to měl takhle nazvat. Je to o tom, že vlastně ty doplňky můžete mít nainstalované na respektive jsou využitelné ve všech těch třech typech aplikací, některé z nich samozřejmě jenom dle typu aplikace v jedné nebo druhé. Vidíte, že vlastně tady třeba doplněk rovnou do Wikipedie, kde já tady, když budu chtít třeba nějaké informace vyhledávat o Wikipedii, tak je rovnou můžu vyhledávat tady a není potřeba zase přepínat se někam na Wikipedii, ale vlastně, když dělám třeba nějaký referát, nebo studenti víte, že samozřejmě dneska použijí hodně Wikipedii, tak pokud třeba nemají dva monitory, aby na jednom měli Wikipedii, na druhém Word, tak mohou tímhle svým způsobem vlastně jednoduše si ušetřit ten prostor. Opět mám tady před nějaké předpřipravené doplňky, vidíte, že jsou jiné, než byly třeba v tom PowerPointu. A zase, když bych šel do Office Store ve Wordu, tak vidíte, že ty doplňky i v tom samotném storu a v té kategorii vzdělání budou trošku jiné. Jo? Vykreslování grafů, BB od BBC doplňky, QR generátor, Corinth Classroom, třeba aplikace, kterou určitě znáte, jo? A další nástroje, prostě, které můžete využívat, GeoGebra a podobně. A například hodně často dneska jsou použány různé QR kódy, školy to používají k různým projektům a podobně. A pak třeba, když děláte nějaký leták a chcete mít dole vpravo QR kód, tak opět nemusíte nikam složitě chodit na webovou stránku, hledat nějakou webovou stránku, která ten QR kód bude umět vygenerovat a podobně. Ale ve storu a pak následně vlastně ve vašich doplňcích si
Vyberete nebo nějakou z těch doplňků, nebo nějaký ten doplněk, který vám vyhovuje. Jakmile na něj kliknu, tak vlastně mám tady ho po straně a teď chci třeba udělat QR kód na webovou adresu, tak dáme třeba microsoft.cz. Můžu si vybrat nějakou barvu, můžu tady vybrat nějakou tu chybovou korekci a podobně. No a když dám tady tlačítko vlastně updateovat a vložit, tak v tu chvíli ten QR kód tady mám. Jo, a není potřeba prostě nějakým způsobem generovat na webu, kopírovat a podobně. Dám si ho tady prostě kam potřebuju. Takže to si myslím, že je zase věc, která vám samozřejmě umožňuje ty věci dělat zase trošku rychlým způsobem. Jo? Ono není to o tom, že vlastně díky QR kódu najednou teď ušetříte hodiny času, ale když už jsem vám ukázal ty doplňky nebo ty funkce třeba v tom PowerPointu a i třeba tady v rámci toho Wordu, tak samozřejmě oni to jsou desítky vteřin k desítkám vteřin a ve výsledku to můžou být minuty, pak řádové hodiny, které prostě ušetříte tím, že začnete tyhle si doplňky využívat. Těch doplňků samozřejmě přibývá poměrně hodně, takže i třeba jakoby říct, že je nějaká funkce, kterou PowerPoint neumí nebo Word neumí, je poměrně ošemetné, protože pochopitelně díky třeba těm doplňkům a těm právě nástrojům třetích stran tyhle ty funkce tam bez problémů můžou fungovat. Takže jak vidíte, tak vlastně Word víceméně má v sobě i generátor třeba QR kódů. No a když se podíváme teď třeba na aplikaci Excel, tak opět karta vložení. Vidíte, že jsou tady předpřipravené nějaké People Graph, o kterých budu mluvit za chvilku, Bing mapy, které jsme zmiňovali minule. Vlastně Bing mapy už jsou zase součástí 3D mapy a standardní mapové grafy jsou součástí Excelu jako takového, takže ten doplněk už se stal součástí Excelu té aplikace. A když se podíváme do Storu, tak v rámci toho katalogu vidíte, že jsou tady třeba úplně nové kategorie, jako je třeba řízení vztahu se zákazníky, tak samozřejmě to je asi věc, kterou například v PowerPointu vůbec nepotřebuji. Jsou tady nějaké datové analýzy, zprávy financí, mapy, jo, a samozřejmě opět zase vzdělávání. Wikipedie, Microbit, jo, a věci vlastně třeba spojené s nějakou soutěží v rámci Microbitu. Jo, takže těch věcí je tady zase plno, můžete si je řadit, jak potřebujete, a těch kategorií je tady taky mnohem více. Já bych se podíval třeba teď na, trošku to třeba zvětšíme, ale ono se to pak stejně v tom obrázku menší. Uděláme si tady jednoduchou tabulku, třeba Praha, Brno, Ostrava, bude tady nějaký počet něčeho. Záměrně nebudu říkat čeho, řekneme si za chvilinku proč. A dost často dneska samozřejmě je populární data vizualizovat. Když tohle co někomu ukážete, tyhle tři čísla, a ty, nebo ty tři města a ty tři hodnoty, tak samozřejmě je to hezký, ale mnohem lépe lidi vlastně přijímají informace vizuálně. Vy můžete vytvořit nějaké grafy, což je samozřejmě možnost taky vytvořit graf. A poměrně hodně populární vlastně dneska je infografika. Jo? Nějakým způsobem prostě vytvořit infografiku. A tenhle ten doplněk People Graph vlastně tohle to umí a řeší. Já si tady můžu kliknout na ten People Graph. Udělá se mi takováhle vlastně vzorová vizualizace. No a já teď jenom jednoduchým způsobem vlastně vybrat data. Vyberu ty data a mám vytvořenou takovouhle infografiku. Jestli si to pak pomenuju, samozřejmě jak potřebuji, jo, tohle všechno tady je třeba počet, a teď to může být prodeje, čehokoliv jiného, tak to samozřejmě tohle všechno tady můžu mít takhle, jak chci. A jak jsem říkal, tak záměrně jsem neříkal, čeho je to počet, protože i tyhle ty věci, které tady jsou, můžete měnit. Vy vlastně můžete tady měnit motiv vůbec, jakoby vzhled toho grafu jako takového. Já ho samozřejmě můžu zvětšit, když budu potřebovat. Můžu měnit i motiv, to znamená barevné pozadí, ale hlavně můžu měnit i ten obrazec. Jo? To znamená, když to bude prodej počítačů, no tak to bude vypadat takhle. Když to bude prodej oblečení, bude to vypadat takhle. Když to bude třeba počet vydělaných nějakých peněz v rámci poboček, může to vypadat takto. Jo? Oblíbenost, počet žáků,
počet studentů, jo, takže tohle všechno samozřejmě, nebo počet třeba nějakých přepravených balíků, tak tohle všechno tady najdete a můžete takhle jednoduše vytvářet infografiku, jak potřebujete. Je to jenom o tom si vlastně v rámci Excel Storeu stáhnout ten doplněk People Graph a začít ho používat. Takže to je vlastně třeba nástroj, který můžete vylepšit vizualizaci těch dat v rámci Excelu. A úplně poslední nástroj, na který se podíváme v rámci toho dnešního webináře, tak je OneNote. OneNote asi není úplně potřeba nijak extra představovat. OneNote je ideálním doplňkem jak učitele, tak studenta vlastně v rámci učitelské práce, ideální nástroj pro tvorbu příprav, v rámci studentů ideální nástroj pro vlastně dělání zápisků a podobně. A ve OneNote jsou takové dva až tři základní doplňky, nebo takové jakoby nadstandardní, ale asi nejběžnější doplňky, které se ve školství používají, které si teď představíme. Jedním z nich je doplněk, který se jmenuje Vantastic. Možná někteří z vás ho znáte, já už jsem ho na některých akcích představoval. Vantastic, nebo pokud budete s OneNotem trošku déle pracovat, tak zjistíte, že třeba ne všechny funkce, které mají ostatní aplikace, jako je třeba Word, Excel, PowerPoint a podobně, najdete i ve OneNotu. Nebo naopak vám tam chybí i nějaká úplně jiná funkce, která ani v ostatních aplikacích není. A Vantastic vlastně je nástroj, který je založený na takzvaných makrech. Jsou to taková podobná makra, která známe třeba z právě sadu aplikací Office. A ty vám umožňují doprogramovat do OneNote víceméně jakoukoliv funkci. Jenže, když říkám doprogramovat, tak samozřejmě teď třeba většina z vás si řekla, no tak to není nic pro mě, já v programování nic neumím a programovat ani nechci. Na druhou stranu, nebo díky tomu, že Vantastic je vlastně tak flexibilní, tak má za sebou obrovskou komunitu uživatelů i z řad učitelů. A vlastně vy některé třeba nástroje máte už tady dostupné v rámci těch odkazů, ale hlavně tady máte pak vlastně položku stáhnout makra. A tady vidíte, jaká všechna makra a tím pádem i funkce do toho OneNote si můžete přidat. Nějaké vkládání kalendářů, změna velikosti písma, změna barev, vkládání data, času v různých desítkách formátů, jo, najít, nahradit, vkládání nějakých horizontálních linek a tak dále, řazení stránek. Jo, není asi potřeba, abych tady úplně zmiňoval všechny tyhle věci. Generování obsahu třeba, jo, věc, která třeba ve OneNote není a třeba nějakým způsobem by se vám někdy hodila. No vlastně tohle všechno prostě tady můžete najít a vlastně si tam vložit. Samozřejmě, jak jsem říkal, pokud byste chtěli, můžete upravit nějaké stávající makro, můžete si vytvořit i nové, ale myslím si, že jakoby ten seznam těch nástrojů, které tady je, tak je poměrně dost bohatý a vlastně všechno tohle to si můžete do OneNote vložit jako novou funkci. Součástí Vantastiku, jakožto toho doplňku, je i další doplněk nebo funkce, která se jmenuje OneCalendar. Je to kalendář, který můžete využít třeba v případě, že hledáte nějaký poznámkový blok, nějaký materiál a víte přesně, kdy jste na něm dělali, ale nevíte ty klíčová slova nebo chcete mít nějaký přehled o tom. Samozřejmě ve OneNote jako takovém jsou tady vpravo nahoře je položka pro vyhledávání. Ale OneCalendar jde na to trošku jiným způsobem. A on vám vlastně spustí kalendář, projede ty vaše otevřené poznámkové bloky a rozhází vám vlastně v rámci kalendáři, kdy jste na jakém tom materiálu dělali. Takže já tady vidím, na čem jsem dělal v lednu ve OneNote, v prosinci, jo, a podobně. A samozřejmě všechny tyhle odkazy nejsou neaktivní, ale naopak jsou aktivní. Takže mně stačí, když vlastně tady kliknu na nějaký název, třeba co jsem dělal dneska, a úplně bez problémů tady mám třeba ten materiál, který já jsem se dneska vkládal.
Jo, takže ten One Calendar můžete i tímhle způsobem jednoduše sem vlastně vkládat a nebo ty materiály jednoduše otvírat. Druhým takovým hodně používaným doplňkem do OneNote je poznámkový blok předmětu. Opět nástroj, který jsme tady hodněkrát představovali i v rámci našich akcí a podobně. Je to nástroj primárně určený pro školní prostředí, kde vlastně máte možnost si vytvořit nějaký poznámkový blok předmětu, ve kterém automaticky se vytvoří oddíly jako knihovna obsahu, prostor pro spolupráci a pak samozřejmě sešity jednotlivých studentů. A vy, když si chcete třeba ze třídou založit nějaký takovýhle poznámkový blok ve OneNote, tak dřív jste to museli dělat tak, že jste vytvořili jeden OneNote sešit, do něj jste museli vytvořit všechny tyhle ty oddíly, pododdíly, stránky a podobně. Pak všem těm 30 studentům dát ten odkaz na ten váš materiál a zároveň těch 30 studentů, každý z nich si museli vytvořit svůj vlastní OneNote sešit a dát vám nějakým způsobem ten odkaz, aby byste si mohli otevřít jejich sešity. To znamená, ne věc, která by nešla nastavit, ale věc, která je strašně složitá na nastavení a hlavně časově náročná, protože třeba knihovna obsahu umožňuje těm studentům jenom číst, prostor pro spolupráci, ale umožňuje jenom zapisovat. Tady pak do těch sešitů vy můžete kompletně prohlížet i zapisovat, ale samozřejmě Honza nevidí k Jardovi, Jarda nevidí k Šárce a naopak. Jo, takže tohle všechno vlastně ty poznámkové bloky předmětu vytvoří za vás. A vy potom, když třeba jenom si vytvoříte v rámci buď vaší přípravy nebo někde třeba domácí úkol večerní univerzita. A teď chci jednoduše těm studentům do jejich vanoutích sešitů ten domácí úkol nakopírovat. Jo, tady třeba vypracujte referát. Tak samozřejmě můžu říct to, že všem 30 studentům máte v knihovně obsahu, máte domácí úkol, tak si ho k sobě skopírujte. Ale víte, že prostě takhle to nikdy v té třídě fungovat nebude, protože ten bude mít problém s přihlášením, ten neví, jak se kopíruje a podobně. Přitom tady pak jednoduše právě můžete udělat to, že dáte distribuovat stránku do domácích úkolů. Viděli jste, rychle jenom tady probliklo kopírování. A teď vlastně všichni, ať je to třeba Honza, tak má tady domácí úkol. Jo, vypracujte referát a má to ve svém vlastním vanoutním sešitě, do kterého nevidí nikdo jiný než já a on. Jo, já jako učitel, on jako student. Dá se samozřejmě to napojit tak, že vlastně to můžete napojit i na různé LMS systémy, se kterými to spolupracuje. Počínaje třeba Microsoft Classroom přes Moodle, Teacher Dashboard a další nástroje. Těch připojení nebo těch konektorů je tam dostupných asi 30, takže doopravdy veškeré běžné služby, které se používají v rámci prostě LMS systému, tak jsou podporovány a můžete je bez problému využít. A tohle je nástroj, který samozřejmě dneska používá hodně učitelů, protože pokud si na ten OneNote zvyknete, tak samozřejmě dalším krokem je to efektivní používání ve třídě a myslím si, že bez toho doplňku to ani efektivně používat nejde. Pochopitelně, když ty studenti pak dodělají ten domácí úkol, máte tady možnost kontrolovat práci těch studentů, máte možnost samozřejmě uzamknout to, aby oni pak už nemohli upravovat ty domácí úkoly a tak dále. Takže tohle všechno samozřejmě tady je a vy jenom prostě pro ně připravíte nějaké materiály v knihovně obsahu, připravíte nějaké materiály třeba v tom prostoru pro tu spolupráci a oni si pak už jedou v těch vašich sešitech, do kterých vy můžete nahlížet, do kterých vy můžete distribuovat stránky buď do domácích úkolů, kvízů, podklady třeba ke studiu a podobně. A samozřejmě potom, když mají oni ten úkol ve svých sešitech vytvořený, tak nemusíte jít tak, že dáte Honza, aha, tak domácí úkol tady v Plzni, kouknu se, jestli něco má, nemá, a jdu naspátek, teď jdu k Jardovi a tak dále. Ne, já dám jenom tady zkontrolovat práci studentů, jejich domácí úkoly. Budu mít tady třeba ten domácí úkol, třeba Plzeň, večerní univerzita, a jenom proklikávám ty jejich sešity a koukám, jestli mají vytvořeno nebo ne. Můžu to nějakým způsobem rovnou oznámkovat, vidíte, že tady můžu zadávat známky, můžu ty studenty nějakým způsobem řadit, můžu samozřejmě tady nějakým způsobem
to rozbalovat, abych to nemusel zase pokaždé rozklikávat. Takže samozřejmě tyhle si všechny věci tady nějakým způsobem jsou dostupné. Je tady samozřejmě i nápověda na to, kdybyste chtěli nějakým způsobem se na to třeba podívat blíže, ale ten vlastně poznámkový blok předmětu jsem představoval i v rámci té první večerní univerzity, takže ty věci nebo ty informace najdete i v rámci eduportálu. A poslední takovým zajímavým doplňkem, který zatím není dostupný v češtině, tak jsou výukové nástroje. Výukové nástroje slouží zejména pro podporu dětí s různými třeba poruchami učení, typicky inkluze a tak dále. Jak říkám, trošku je to limitováno tím, že to není ještě dostupné zatím v českém jazyce, ale vlastně já, když tady mám třeba nějaký anglický text, tak je tady možnost, já to teď přepnu plochu, protože se mi to přeplo na druhou stranu, na druhý monitor. Vlastně zobrazí se ten text takhle zvětšený. Já si ho můžu případně ještě samozřejmě zmenšit, zvětšit. Anglicky to umí automaticky rozpoznat, třeba slabiky rozdělit. Jo, takže teď to vidíte, že to rozdělilo podle slabik. Umí to vyfiltrovat třeba podstatná jména, slovesa, přídavná jména a tak dále. Umí to i přečíst. Jo, takže všechny tyhle věci tady fungují. Takže dá se to využívat jakoby k těmhle věcem vlastně pro podporu třeba těch žáků poruchy učení minimálně třeba v té angličtině. Takže to jsou věci, které si myslím, že v rámci právě té sady aplikace Office určitě doporučuji využijte. Jsou to jenom doopravdy takový rychlý přehled toho, co se v těch školách používá, rychlý přehled toho, co můžete využívat. A možná třeba, jestli někdo z vás se chce podělit o buď praktickou zkušenost, buď s těmito doplňky, a nebo případně třeba i s nějakými jinými, tak určitě budeme rádi, když tak učiníte. A